Další zastávkou v našem seriálu o českých jízdárnách a rančích je jízdárna a jezdecký park Radonice. Jízdárna Radonice se nachází v okrese Praha Východ. Je to obec, která je 15 minut od Černého mostu stanice metra B. A je to první sjezd z dálnice směr Mladá Boleslav z centra Prahy. Jízdárna Radonice je zde 11 let, věnujeme se koním po tuto dobu. Předcházela tomu činnost poradenská, také i zahradnictví, na kterém pak vzniklo území nebo prostory jezdeckého parku. Původně jezdecký park byl školka krásných dřevin. A jízdárna Radonice je provozovaná firmou společností Manažerská akademie jakosti. Dvě aktivity, na které se zaměřujeme, je primárně výcvik jezdců a ustájení soukromých koní. Na jezdeckém parku, který má rozlohu 6 hektarů, původně, jak jsem již říkal, školka okrasných dřevin, je k dispozici travnatý parkour o rozloze 50 na 60. A dál je to pískové kolbiště, které jsme teď rozšířili, to je taky celkem velkého rozměru. V podstatě celý ten park je koncipován jako jezdecké stezky, kdy jsme dodělali teď cvalovou dráhu. A dál jsou do toho prostředí zasazeny i jednotlivé military skoky. Jinak ten jezdecký park je v podstatě okruh, který je propojován jednotlivými stezkami. Na jezdecký park navazují i výběhy o rozloze 4 hektarů rozdělený do 3 výběhů. Co je nedílnou součástí každodenní práce s koňmi, využíván elektrický zastřešený pelotač. Na jezdeckém parku je 15 koní, které činí v podstatě náš vlastní chov. My se také věnujeme dostihovým koním, takže zde jsou i dostihoví plnokrevníci. A v podstatě zde jsou i koně kročilejší jezdce jezdecké školy. Cvičitelé zde jsou licencováni Českou jezdeckou federací, my jiné v podstatě ani nechceme. Je nás zde pro výcvik jezdců 6, 4 jsou externí a 2 jsou internisté, řekněme zaměstnanci. Ta zkušenost těch cvičitelů je různorodá, většina z nich má své vlastní koně. Každý má svoji skupinu lidí podle zkušeností a dovedností. Někdo se zaměřuje na začátečníky, někdo pracuje se pokročilými a já osobně pracuji s těma úplnýma jezdcema, který v podstatě už jsou celkem dost samostatní. A výcvik jako takový vede k plné samostatnosti, nasedlání a chování se na koni v sedle. Samozřejmě víceméně se věnujeme lidem bez vlastních koní. Jsou to většinou městští lidé, kteří v sedle koni si buď to plní svůj sen z dětství, anebo je to pro ně cesta k tomu, aby si časem třeba i vlastního koně pořídili. Takže my se profilujeme jako jezdecká škola. Cílem je skutečně pracovat s každým individuálně, byť třeba i ve skupinách. A to takže učíme a nevozíme. Samozřejmě, že je možnost si vybrat těch kurzů podle zkušeností a dovedností, tedy začáteční přes pokročilý pro jezdce. Praxe ukazuje, že většina lidí jezdí jednou týdně pravidelně. Dnes nově otevíráme i v létě kurzy intenzivního charakteru, 5 lekcí v týdnu. Samozřejmě záleží na tom, kolik si kdo objedná, jestli má jenom 5 lekcí nebo 10. Může jezdit buď v jednom týdnu dvakrát, dopoledne, odpoledne, anebo to rozložit do 14 dnů, tedy 2 pracovních týdnů. Jen málo který areál se může pyšnit jezdeckým parkem. A to činí Radonice jedinečnými. Tak já se na vás těším u příštího dílu.